Běhal. A zastaví závod, ne? Profesionál Natalec, 80 letech, kategorie výsledních automobilů 32, za to je za historic Group Racing MREC, to znamená Maverick Euro Cup. A už máme ze 14 Damiana Polického z Polska. Takže ta pauzička, se podíváme zatím na průběžné pořadí, v závodu by to může být republiky letošní seriálu. Ale rozhodně, a to, co tady máme, tak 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 to